Můžu se svést? Nikdy. Nemá benzín, víš. Au. Dobrou jsi mu dal. To je... Lape, vole. Au. A ty jdeš. Ty jdeš, fasuješ. Debil, veď. A fasuješ. Lape, kdo střílel? Já jsem nechtěl trefit, chtěl kolo. Ještě dávám prachy, chlapi. Dávám prachy. Dám ti prachy. Nech toho, dám ti prachy. Povej se trochu, ne, debile. A do vzduchu strkáš, vole. Že nabídl prachy. Tak dávej. Mám ti p***uš. To je. Já to jebu. Já on se strašně dostal. Strašně. Ne, sorry, moucha. Ještě taky, chlape. Já to jsem tady s ním proved. Ještě taky nebo ne, vole? Co? Ne. Pauza, co mám? Gong, ching. Kam zdráš? Nech toho, já ti dám, nech toho. Tak, p***os. Tak ale, jestli mě slyšíš, když tě máš, strašně vám tam dostaneš. Strašnej. Nebo vlastně na MMS, to nemá cenu. Já se tam portnu, vole. Tam musím počkat ty 4 minuty. Já ten gang za chvilku celý vystřídím, ale celý chat. To mám spoutal. Ne. Doprava. Já, doleva. Debil. Ještě, nevidím ani. To je prdele, počkám, já respám. To nepůjde, chlapi, takhle. Já mám zbraň u sebe, ty p***o. Odpráskli ho aspoň. Rychle, bereme než jo. Davík. Další auto, je bytí. Dělej. Davíku. Omlouvám se, já se omlouvám. Jsem tě zabil ve Fortniteu. Dělej ve mě, ty debile. To je strašná nuda. Davíku, ty jsi strašná nuda. Davíku, to jsi tam netvičoval. Měl si je rozjebat. Jo. Ještě jednou jen před Majku, děkuji. Já řeknu, že mi to dali, jenom ať zbraň, já to řeknu. Řeknu, že to je bouda. Kámo, ofix, proč přežije jediný ofix, kámo. Největší nula, tady tomu hůdu, prostě přežije. Kam to jedna na někoho volného, zavolejte 1052, prosím, na 1020. Co tam dělal ten čtvrtý? To je úplně hovnu. To drž až tam dojdu, tak mu rozbiju hlavu. A taky, vole. Přísahám bohu, ten nedožije rána. Kama na něho řvu, ať tě vezme, odtáhne dovnitř. A on dělá toto. On je retardovaný, no. Zdravím, pánové. Dobrý den, chlapej. Vy jste byli přivezený z toho downtownu? Ano. Můžete nám říct, co se tam stalo? Přijeli balas, řekli, že poděláváme od jointy a pak... Kdo jsou balas? Ty v Grove Street. No, a jako proč se jmenou balas, když jsou v Grove Street? Jako teď to nerozumím, můžete vysvětlit, kdo jsou teda? No, oni nám obsadili, že jo, Grove Street. Takže jsme se museli přestěhovat. No ale kdo jsou balas? Co to je? Jako, proč si říkají balas? Já tomu nerozumím, musíte mi to říct. Jak se volíte gang unit, jestli rozumíte k***o tomuhle. Gang unit tady k dispozici aktuálně není. Tak, prostě tam přijelo nějaký černý auto a hnedka začal střílet, nevím proč. Je takhle, super. Nějaký jakoby, viděl jste, kdo by mohl střílet nebo tak? Ale nevím, prostě přijeli, dali brzdu. Já jsem byl otočený z hlady, no. A hned jsem ji koupil, no. A šel jsem k zemi. Aha, můžu poprosit vaše ID karty, aby jsme se vás kontrolovali. A u sebe nemám šefe, ale můžu řeknu vám jméno, co to. Vaše jméno? Mojmír Dojebal. Prosím. Mojmír Dojebal. Odkud jste, pane Mojmíre? Ale já jsem se řekl přejmenovat, to bylo kvůli sásce, jak jsem odsuť. Takhle. Mojmír Kološtěství. Střílel jste prej po policajtech. Já? A dokonce... No to, a dokonce jste se vykrádal a dokonce jste ujížděl. Jo, ale to už mám za sebou, ty vole, chlape. Jo. No to už mám za sebou, to jsem si odseděl. Za to mě nemůžete se tady odsuzovat. Já vás za to ne, ale máte to zapsaný. No zapsaný, nezapsaný, ale chlape, zapsaný, nezapsaný. Co bylo, to bylo, že jo, chlape, známe se. Jak se známe, my se neznáme. A neznáme, že jo, ale ty vole, už prostě dlouho, to je dávno. To se nestalo, čete kec, to kec. Spojáme na pana Bulata. No. Buď kůlka nejsi, když jsi schytal ty k***. No tam je to o dost horší, jednou loupeš, po druhý loupeš, po třetí loupeš, jednou vyjíždění, střeba po policistech, únos, ale... několik nakoupených zbraní, a nechápu, jak vám mohli ještě vystavit zbrojní průkaz, že máte tolik. No počkat, vy zbrojní průkaz nemáte, můžete mi to vysvětlit. Já se chlapě jenom... Pojďte stranou, šéfe, pojďte stranou. Já se jenom obsloužím, jo, nebojte se. Pojďte stranou. No nejdu stranou, já vám to vysvětlím. Já nechci vysvětlit nic.
Mám strašně dobrý plán, Jongu. Jaký plán? Dobrej. Ale počkejte, zatím se tady s pánem nevybavujte, aktuálně vás řešíme, tak si tam stoupněte zpátky. Ty vole, Santo, svobodu mi přej. Je to jak šef, to je chyba v systému. Jo, v pořádku, ale splní průkaz. Minule mi to taky říkal kolega, kde jsem vzal 10 sloupečků zbraní, že to tam viděl. Kolego, ten poslední pán? Ten poslední je čistý, nemá ani hřičák, nemá nic. Tak je čistý. Já jsem čistý jak svině. Hlavně nahej. Já si doba cvičím, slyším venku něco. Neřvěte. Hej, v klidu, ne? Neřvěte po mně. Buď v klidu. Jo dobrý, tak budu v klidu. Jsem si cvičil a najednou říkám kul. Takže pánové, ještě jednou. Takže přijelo tam černé auto a začalo po vás střílet. Jen tak bez. A dostal a vy jste říkal kvůli jointům a říkáte nějaký balas. Jaký jointům? Je to tak? Počkej, už ani sničuje. Balas pozdravuju, jo? A začali vás střílet. A dobře. Chvíle, tak já to přidám dál. Já si to jenom tady jako zapíšu. Vaše jména. Takže první byl pan Dojebal. Co jste to pořádně dojebal, no to je pořád. Já jsem tady výjimečně za obě, chlape. Já si to jenom zapíšu všechno a za chvíli budete moci jít. Spraskal, jo? Ty spraskal, Čungu. Spraskal. Jsi tady praskal. Ty mi do očí, po kom seriál. Ty vy... Hlevo! Do 50 tisíc, jo. Kup si to nejlevnější, já budu kola si dávej. Chlapi, vydrž tak chvilku skočit ze bankomatu. Že koupím to za 30 a tak koupím bude prdel. Bude dobrý, dobrý. Chlapi, bacha. Nekoupil, hádám ty koupil 150 tisíc. Kdo koupil? Dej mi do huby. Dolů. Chutný 150 tisíc. To je dobrý? Ne. Všichni? Kupuj si teďka ty, kupuj si ty levný, dělej, fakt, věř mi. 350, jo, to stojí. Dej, kupuj si, furt dávej tomu. Máš to na botech, vola. No, mám, naštěstí vedle. Nejde koupit za bitcoiny, ne? Nebo jde? To dva, já v něm pro... Cože? Chlapy, já slyším úplně hovno. Chlapy, to se děje. Jaký jsi byl? Kdo? Ty. Se ptal? Jsi dobrý? Dobrá, do ní kopnu, vole. Takej bávalo už není. Já všechno se to změní. To mění. Můj mír stávej. Asi další venětka potom. Takový jdeš popilec. Jebilo ti? Ne. Proč mi prijebal? Já? Jsi mi se tady najebal! Ale jo. Ještě jednoho panáka, vydrž, já tam mám obsluhu, vydrž. Pojď můj mír. Kikase. Je můj mír. Kikase, za co tím si kolem, dělej. Tu jsme tady? Jo. Můj mír, toč! Odbočím vám, počkej. Hej, jdeš po můj mírovi do p***e. Mír, ukaž to, vytrž to auto. Honí, ty p***havají nebo tě rozjebu. Já nevím, jak točit, chlapi. Někoho zvlátit ven. Vem Santu. Vem Santu a rozbij ho, podělej. Vem Santu. Počkej, tak on je úplně vyplej, tak počkej. Bacha. Zmeníš jakýho kámoši, jo? Pojď, jdem. Už je kámoši. Tam jo, chlapi. Jo. Co je, vole? Nebo travu, Juko. Ty jsi mě kopnou, veď. Já mám to chlapi, tady mám to chlapi. On je vyplej, najeme dneska, potřebuje rychle. Chlapi, pojďte. Dva, nikomu přijel kočku asi. Santo, jsi dobrej? Nebůjko mi to vezete. EMSko, jsi vyplej. Na Bugatti, chlape, na Bugatti. Bugatti. No, jo, Bugatti dostaneš, Bugatti. Já si Bugatti, chlape. Vyjdeš to p***ci v lekřápe vůbec? Jistíme, půlce kopce. Ty kdyby jsi na silnici, tak možná jo. A jo. Ne, Mojmír. Ty vole. Mojmír. Chlape. Bylo fous. Mojmír. Nepoj. Mojmír. Mojmír, stůj! Na prdeli! Ne, Mojmír! Neboj! Mojmír! Ty k***e, to je nevyjebanej! Stůj, sedáme k ním! Ne, to vyjedem! Mojmír! Dobré. Dva chlapi! Dobré, Mojmír, to si postral. Chlapi, mě to nevyšlo, ty vole! Chlapi! Pojď to dolů! Stůj! Vylez, Mojmír! Neštu! Vylez! Neštu! Stůj, stůj, havaj! Nejdu. Stůj, havaj! Počkej, ať si stopneme na to auto a my ho si jebem dolů. Santo! Santo, co nám dáš za dárek? Santo, co máš za dárky, chlape? Za dárek! No, dárky, chlape! Dárek! Ty máš noží! Pojďte sem na stranu, aby mám... Jaký dám dárek, samozřejmě! Zvedni ruce, chlapáku! Budu rozdávat ukáž potom, pupek. Cože mám ukázat? Pupek, dělej. Dobré, dětku. Já vím, já jsem zubnul, no. No to hodně zubl. Já vím. Lape, projedem se, jo? Sedneš si mezi nás, jo? Proč parkujete auto v lesíku? Protože můžem. Kde jsi nechal sobě? Tak jo. Dej ruce nahoru, ty potřebuji prohledat, jestli nám nepojebeš, víš, auto. Ne, to já nedělám. Mojmír, choď do p***. Mojmír! Jak se jmenuješ, kamaráde? Lapi, to není Santa. Ty jmenuje. Jak se jmenuje? To dal to oplatka, ty p***. Lapi, to se 20 čokolády. Co dej mu tu masku, to je maska.
Ne, vole. Ty jsi fake, vole. Nejsem fake. Boží, poprvé mám zbrojní průkaz. Nemá ganu. Neukrát, vrátím, chlape. Ty mi ho vrátíš, ty to potřebuješ. Bez policajtě ti ho vrátím. On je fake. Potřebuješ na to auto. Ty hajzle. To není Santa, to je týpek, co má místo brady koule. Ty hajzle. Stojíš. Ty hajzle. Nechte mě bejt, jau. Takže budeš stát. Santo. Mám normálně na něj, na tu no. Ruku. Podnu tě, nebo tě natankuju na držku? Jo, natankuj. Prijebu ti. Jau. Jau. Au. Nechte mě bejt. Echo, to vánoční zázrak, už on zmizel. Mějte mu někdo do hlavy něčím tupým. Já mu dám, že pojebal Santu. On je tupej, on něj už bouchl, to stačí, ne? Počkej, někdo sem jede. Bohacha, někdo sem jede, jeden naprdo. Myslím, že není tady jediný, kdo tady dneska skončí, ten Santa. Kdo jsem jel? Nevím, počkej, nějaký bílý auto taky. Jede tam, otoč to. Kam? Otoč to, zpátky dolů. Máš zbraň? Já mám zbraň, jo, to jedno. To. Počkej, stůj. Juj. Stůj. Říkám. Ne, řekni mu, ať sedne. Uj chlape, pojď, sorry, to byla sranda. Peba. Pofasoval docela, no. Má nervy jak to. Srdce pofasoval, vole. Já mu píknu kola, nech to tady. Dělej, nebo tě pobodá. Přejď ho. Oj, do... Já jsem neměl, že má nůž, chápeš?